Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u dalšího pokračování z hry Captain of Industry. Já věřím, že dneska zase kus postavím, o kus pokročím blíže k tomu cíli, kterým je vypuštění rakety. Také bych dneska chtěl ukázat, jak je to s blueprinty, neboli s nějakými návrhy, plánováním, protože jsou i stránky, kde si můžete návrhy stahnout, kam je může kdokoliv nahrát, jsou tam seřazeny třeba podle hodnocení a tak dále. Takže to bych chtěl ukázat, protože myslím si, že taková inspirace nebo pro inspiraci je to určitě super, když si něco takového stahnete, kouknete, zkusíte si říct, a jo, tohle to spojení je třeba dobrý, to mě nikdy nenapadlo, nebo takhle tu trubku zatočit, to vypadá opravdu zajímavě. Takže na to bychom se také v průběhu dnešní epizody podívali. První, co ale já musím dneska udělat, tak je, že chci tady trošku vylepšit domy. Já mám sice ještě dostatečnou kapacitu, ale můžu tady za 100 žlutých dílů, vidíte, že jich mám 433 a za 40 elektroniky, té mám 500, vylepšit, takže dáme rychlé dodání. Proč to vylepšuji? Jde i o soudržnost. Když si aktuálně všimnete, tak aktuálně mám kapacitu soudržnosti celkové mé populace 92 bodů soudržnosti. Soudržnost lze využívat na urychlení stavby, případně na urychlení bourání, na urychlení nebo na jakoby zvýraznění výroby, jo, takové to urychlení výroby, co mám tady, třeba tady k to zvýšení výkonu. Na to lze vlastně využívat soudržnost. Proto je dobrý tu soudržnost mít pokud možno na nějaké vyšší úrovni. Soudržnost dostáváte za to, když lidem dáváte to, co mají, nebo to, co potřebují. Takže tady vidíte, že já aktuálně soudržnost, takže plus mám 3,95, mají 1,35 za jídlo, mají 1,20 za elektřinu, mají 1 za to, že mají vodu a 0,4 za zdraví. Na druhou stranu laborka si bere soudržnost, potom posílení, to je to, co jsem říkal, to je ten vyšší výkon, a nařízení aktuálně mám, aby šetřili palivem. Tak tam zase soudržnost klesá, no a výslednou mám 1,47 vlastně za ten měsíc, která mi naroste. Vidíte, se to tady z 92 změnilo na 96, takže můžu vlastně jít do větších částí nebo do větších čísel. Zdraví, tady máme základní voda, jídlo, a tady máme vlastně nějaké znečištění vody, znečištění ovzduší, znečištění země, nemoc 5, takže jsme celkem 10 v plusu ohledně zdraví, to by taky mohlo aktuálně fungovat. Tak jo, takže tohle to máme postavený, já jsem tady taky postavil transformátor, ten, jak vidíte, slouží právě k tomu, že lidem dává 1,22 té soudržnosti, nebo 23 soudržnosti. Další problém, který jsem řešil, bylo, že mi došlo uhlí. Já jsem si toho vůbec nevšiml v minulé epizodě, možná, že to tam vyskočilo vpravo nahoře hláška. Já jsem si toho vůbec nevšiml, až potom, když mi padla zase údržba, si říkám, tyjo, proč není údržba? A všiml jsem si, že mi došlo uhlí, vlastně oni tady vytěžili celou tu oblast, kterou jsem měl povolenou. Jo, ta první oblast byla víceméně tady, takhle nějak, a tu oni celou vytěžili, takže teď jsem to rozšířil, mají tady co těžit, mám tady 5 bagrů, mám tady 25 autíček, aby to stíhali rozvážet, protože to opravdu vozí široko daleko. No a já si u těch skladů jednotlivých nastavím právě notifikační hlášení, abych věděl, že nastal problém, že nemám vlastně uhlí. A nejdřív ty sklady musím postavit. To znamená, tady o tom už mluvím poměrně dlouho, takže já tady postavím sklad na vstup, to znamená, tady postavím sklad na uhlí, já ho dám semka, akorát, že ho musím dát naopak. Tak, můžeme rychlé dodání, máme dost všeho a tady se bude skladovat uhlí. Paráda. Tak tady budeme mít uhlí a můžeme odsud vlastně to uhlí, takže dopravní pás na sypký materiál, a to uhlí odsud můžeme vlastně dopravovat sem a můžeme ho dopravovat sem. Super, zase počkám, až auta odjedou, ať je tam zase nezavřu. Tak, hned to tam nasype a přes účko můžu tohle dokončit. Jo, musím počkat, až odjede, už je tam zavřený. Takže tohle zbourám, odjeď, šup. Tak. A teď to tady takhle dokončím. A přes účko to rychle
postavím, protože soudržnost má materiál, mám taky. Takže tohle to by mohlo být a tady si nastavím upozornění, pokud je prázdná na méně než 25%. Teď mi to vyskočí hláška, protože samozřejmě tam žádné uhlí ještě není, ale oni ho tam navezou a potom mě to bude hlásit. No a já bych vedle, nebudu trávat z druhé strany, protože kdybych pak se tady rozhodl ještě rozšiřovat, uvidíme, jestli potom postavím ty ocelárny třeba na druhé straně, někde v jiném místě, ale aktuálně bych to udělal takhle. No a tady bych udělal zase sypký materiál a udělal bych to odsud sem, takhle a takhle. Tady jsem to jenom nespojil, takže znova. Tohle to smažu a zkusím to udělat znova, takhle. Tak a zase účko postavit. No a tady budou sypat tedy železnou rudu, takže ruda, železná ruda. A zase můžu dát upozornění, pokud je prázdné z méně než 25%. Tak, takže tohle by mělo fungovat. Tady teď dám vlastně vypnu to, aby to tam vozili. Tady taky vypnu to, aby to vozili přímo tam. No a můžou to začít vozit tady do skladu a může se mi to tady rozjet. A hlavně mám to potom hlídaný přes to hlídání té kapacity. Takže tohle by tady bylo hotové. Tady máme sklady. Další místo, kde potřebuji uhlí, je zde. Vlastně u cihelny. To znamená, že já bych tady zase za prvý tenhle ten sklad vylepšil, aby se tam vešlo více. Dodání rychlý, tady bych vylepšil i tenhle ten sklad na tu hlínu. Začnu jenom vylepšováním těchhle z těch dvou prvních. No a u těch dvou prvních já si potom nastavím taky tu hlášku o tom, že toho má málo, ať už hlíny anebo uhlí. Takže tady dáme ale 50%. A u hlíny dáme taky upozornit, pokud prázdné, méně než 50%, aby se mi nezastavila nezastavila výroba cihel. No ono to tam potom i za prvý mi vyskočí hláška, a za druhý, když takhle pak pojedu, tak tam svítí ty vykřičníky, takže to dobře vidím. Další, na co potřebuji uhlí, je tady vlastně výroba mědi. Mědi mám aktuálně dostatek. Tady to uhlí já získávám ze dřeva, takže tam přemýšlím, že bych to taky aktuálně vypnul. Tady tohle ten sklad vylepšil a to uhlí jsem taky vozil ideálně vlastně z toho dolu, protože tady ten karbonizér zbytečně vlastně způsobuje zase znečištění a já bych chtěl do budoucna co nejvíc to znečištění začít omezovat. Tak a můžu tady klidně, když už jsem u toho vylepšování, tak tady klidně můžu vylepšit i tuhle tu část, to znamená tenhle ten sklad na tu měděnou rudu. Extrémně vytížená vozidla, převážejí právě vozí na tady k různé materiály, rozváží teď hlavně to uhlí. Tak, s tím, že semka dáme navážení zapnutý, on to vozí, jo, a dáme mu tady taky upozornění, pokud prázdná méně než 20%, pokud prázdná méně než 50%, super. Tak, to bychom měli, když se posuneme dál, kde ještě potřebuju uhlí, tak další uhlí, pokud se nepletu, potřebuju na výrobu. Tak, tohle je prázdný, takže tohle to jenom zbouráme, to tu je úplně zbytečně. A další uhlí já potřebuju na výrobu gumy. To znamená, další uhlí budeme mít tady. A tady já nemám ani sklad na to uhlí do gumárny. Což samozřejmě taky potřebuju trošku upravit. Postavím tady taky větší gumárnu, nebo větší sklad, abych mohl mít v jednu chvíli více gumy, aby mi zbytečně nestála ta výroba, což se samozřejmě hodí, protože potom najednou přijde třeba nějaká velká stavba, velký počet dopravníků a v tu chvíli nastává problém, když mi potom chybí samozřejmě ty materiály. No a do té gumárny tedy přijde uhlí. Takže já bych tady, jak mám tyhle ty sklady na palivo, tak bych tady dal semka také zásobník na uhlí mimo ten strom, jak to tady budeme mít. Takže třeba semka, uhlí, upozornění, pokud je prázdný 25%, rychlo dokončení a dopravníkový pás, sypké materiály, odsuď sem. Super. Okamžité dodání.
Tak, takže tohle to by byla další část, tohle to by mělo znamenat, že se mi úplně tady nezačne vypínat tahle ta gumárna, protože budu mít dostatek gumy. Paráda, takže tohle to by byla vyřešená část uhlí, potom ještě tady je uhlí zde, tady je taky potřeba uhlí, taky vylepším ještě sklad, ať ho mám velký a dám upozornění, pokud je prázdná z 50%, přece jenom tohle to pro mě bude taková trošku priorita, to znamená, že já až se to celý postavím, tak na tohle to dám prioritu, protože tohle to je k elektrárně, jo, a ve chvíli, kdy mi dojde uhlí v elektrárně, tak mi potom vlastně dojde uhlí všude. Jo, prioritu nedám, protože ji tu nemůžu dát u skladu. Tu bych mohl dát tady, ale ne u skladu. Nevadí, takže tohle to necháme, tohle to by mělo fungovat, věřím, že sem to uhlí budou navážet. Já když se podívám, jak to tady tedy vypadá, tak jezdí odsud ve velkým, uhlí odvážejí, už se teď dostávají do toho, že mají větší část uhlí, oni jak tady přece jenom ubírají tu vrchní část, tak naváželi hodně hlíny, hodně kamenů, já bych tam možná postavil a poslal ještě jeden bagr, aby se s tím opravdu trošku hlo, takže ještě jeden malý bagr, protože tam pak samozřejmě začne problém. Začne problém v tom, že mě budou chybět části. Jo, mě chybí železo, já mám nedostatek železa. A proč mám nedostatek železa? Protože mám nedostatek uhlí. Tady není navezeno žádné uhlí. Takže to potom samozřejmě způsobuje, že jsou problémy právě s tím uhlím. Já mám tady, koni některé uhlí vozí sem, takže já tady odsud klidně můžu dát, že to odsud mají vyvážet. Sem. Tak, teď nevím, jsem to potvrdil nebo vypnul, jo. Takže tady můžu přidělit nějak nákladní vozidlo a z tohohle skladu na uhlí oni to můžou vlastně vyvážet. Já semka dám, aby to drželi pokud možno prázdný tenhle ten sklad, tenhle ten taky ať drží prázdný, tenhle ten taky rovnou nastavím na to, ať ho drží prázdný. No a odsud to pak můžou odvážet zase automobily dál. Takhle tady to má taky přidělenou cestu nebo přidělený cíl. Takže věřím, že tohle tomu také pomůže, abych se tady přece jenom trošku zrychlil, nebo aby se zrychlila trošku celkově ta výroba, ta produkce. Cihly ty tady pěkně jedou po dopravníku, to znamená, tady je to pěkně plný. Chybí mi, tady chybí elektřina. Jak to, že chybí elektřina? No, protože to je to, co jsem říkal, mě tady aktuálně bude chybět uhlí, takže tady chci dodržovat, aby sem vozili a teď v tuhle chvíli já si sem můžu dát prioritu, tohle to také musím udělat. Tak a teď už můžu dát prioritu, potřebuji ale nastavit, kolik tam mají vlastně udržovat, že to tam mají nějak udržovat v nějakém stavu plnosti, když to taky řeknu, tady taky, ať se to tam snaží vozit, tady je to v pohodě a tady případně tady se mi zastaví výroba mědi, což mě teď aktuálně až tak nevadí, protože té mám dostatek. Tak, tohle to máme, jak jsme na tom cihli, tohle to roste, palivo, tak jo. Tady já budu mít za chvilku plný plyn, co tady spaluju vlastně brambory, které lidi nevyužijí, tak tady já jim můžu dát vlastně třeba úplně tu nejnižší prioritu, protože to by mělo být tak, že když se to nevejde sem, tak to odváží tady do té, co to je, vyhnívací jímky. No ale co tady u té vyhnívací jímky? Za prvý bych měl asi možná taky dodělat časem tohle, ne, ať to nemusí furt převážet. Ale já nemám bílý díly nemáme proč, protože bílý díly máme tady zakázaný a nemáme železo. Nemáme železo, což je samozřejmě problém. Tak, tady mám, řekl bych, až moc automobilů, asi i ten jeden bagr by se možná hodil ještě poslat semka do té uhelné oblasti, ale tak si myslím, že to bude úplně bohatě stačit. Tak, sklady uhlí, zásoby nízká, jo, to je tady, ale už by se to mělo plnit, paráda. No a to železo, otázkou je, jestli to nestíhají vyrábět, vypadá, že ne, takže já bych to tady asi ještě postavil jednou, nevím, jestli úplně přesně takhle, jak to mám, nebo trošku jinak vedle, přece jenom tohle to zatím nemám úplně nějak jako pěkně postavený. Tady se mi úplně nelíbí tenhle ten sklad, tam by to šlo takhle vlastně vytáhnout.
Ale ono by šlo 60 a ten produkuje 24. Co to udělat takhle? Zkusím, jestli se mi to povede. To znamená takhle a takhle. V tuhle tu chvíli tady udělám to, že odlévací kanál, takže ten bych odsud připojil do tohohle. Tady jsou splodiny, takže tam přijde komín. A tamhle je struska, to znamená, že tohle to já budu muset... Tam to nepřipojím. A to je jediný problém s tou struskou aktuálně. Jo, není. Takhle si tam dokážu připojit. Super, takže postav... Jo, ale tady potřebuji bílý stavební díly, což bude chvilku trvat. To je trošku nevýhoda levných staveb, že potom je vlastně na ně nemám. Tak a tady ještě budeme muset udělat tedy dopravníky, to znamená tady k odsud já bych udělal tak jinak, tak odsud sem a odsud sem. Tak, takhle, no a k tomu bych potom měl dodělat vlastně ještě dvě tyhle sty, takže jedna druhá, protože vlastně budu mít dvojnásobek a k tomu potom odlévací kanál. Koukám, že tady nestíhají odvážet strusku. Tak já tady postavím větší sklad a doufám, že ji budou odvážet lépe. No a tady v tuhle chvíli, výzkumy běží jenom nahoře, a tady v tuhle chvíli já ještě dotáhnu ten odlévací kanál sem a sem. Paráda. A z druhé strany bych udělal plochý pás. Takhle. Super. Tak a měl bych to tady vlastně mít rozšířený a potom z druhé strany, ale nejdřív potřebuji dostatek těch bílých stavebních dílů, abych tohle to mohl dostavit, takže já si sem hodím prioritu. Tak a tady k tohle to chci opravdu udržovat takhle prázdný. Určené kamiony budou obsluhovat pouze tuto budovu, to je veškeré nákladní přepravy, které vykonávají, budou provádět pouze pro tuto stavbu. Takže jo, já sem hodím jeden kamion, abych udržoval pokud možno ten sklad té strusky ideálně prázdný. Tak, takže to by bylo. Tady já asi se budu taky snažit tohle vyprázdnit a dám tam zákaz navážení, abych tady to skladiště prostě vyprázdnil a musím se ho zbavit. Takže semka všechno jede, furt mi prší. Vždy mi teda, že prší až extrémně často. Zase problém s elektřinou, protože je problém s uhlím. Tam taky by to možná zkouslo už nějaký dopravník, který by tady to uhlí přepravoval. Tady auto tu mám teda požehnaně. Já si myslím, že tady odsud můžu jedno ubrat, tam stejně nemám žádnou. Tady odsud taky. A můžu možná tady odsud víc těch aut uberu. Tak, tady bych tohle, to bych zrušil. Tady bych to taky asi zrušil. A já to obecně udělám tak, že tady k nemůžu, ale tady k... taky ne. Tady taky ne. Ale že sem vlastně zakážu, takže dovážení, doručovat, vypnout. Já nebudu sem to uhlí vozit, protože oni ho pak skladujou tady. Já ho chci rozvážet po těch skladech po ostrově. Jo, a vidíte, že tady mám prostě furt málo aut. Takže já potřebuji další a další auta. Tady k nemůžou těžit, tak řeknu ne, nebo vy jste řekli, já vím, ale já jsem si toho nevšiml. Železnou rudu. To znamená, že já tady budu muset rozšířit oblast těžby. Oblast těžby tady rozšířím úplně jednoduše, udělám to takhle. A přes řídící věž natáhnu také oblast těžby. Tak a myslím si, že tady můžu ubrat vozidlo, takže tady jedno vozidlo si získáme zpátky. To samý tady, tady taky můžu možná dvě vozidla ubrat. Paráda. Tak tady tihle cti tady jedou, srovnávají to, aby byla nějaká hlína, aby to tady bylo v rovině. Takže to je dobrý. Sklad na dřevo tady můžu zvýšit, abych měl dostatek dřeva a hlavně mohl jsem ho sem pěkně navozit. Elektroniky mám dost,
elektroniky mám dost, to mám taky dost, jo. No a tady bych se chtěl podívat teď, než půjdu a ukážu ty vlastně blueprinty, tak bych tady chtěl ukázat třeba co s plynem. Určitě všichni víte, že tady vpravo dole jsou recepty. Já jenom tady ještě si odstraním, nechci tam stavební díly dvojky a nechci tam ocel, protože to zatím nezískávám. Tak, jinak si tam všechno asi nechám, abych měl možná, že i autodíly tam taky vypnu, od ty taky nepotřebu. Ať tam opravdu mám jenom to důležitý, to, o čem potřebuji mít přehled. A myslím si, že laboratorní vybavení tam taky nepotřebuji. Tak. Paráda. A tady jsou recepty. Takže já mám plyn. Jo, já mám tady plný zásobník plynu. Takže klikneme na plyn. A vidíme, nahoře je vlastně, můžeme se podívat nějakou statistiku, jo, produkce, celkově jsem vyprodukoval 384, využití 0, takže to mě úplně nezajímá. A když se vrátíme zpátky, tak tady je, kde ho získávám, vidíte vyhnívací jímka, nebo potom případně nějaké krakovací jednotky, destilační fáze. No a kde ho využívám? Tak jedna možnost je ho klasicky prostě potom vypouštět, tady spalovačem odpadních plynů a prostě vypouštět ho pryč. Druhá možnost, do které já se asi teď aktuálně zkusím vrhnout, je krakovací jednotka, kde já z plynu a z kyslíku dokážu udělat naftu a vodu, což by se mi mohlo hodit. Takže já když bych semka, tady bych to ale ještě chtěl trošku srovnat. To znamená, že já ještě týhle tady nastavím aspoň, ne, F-ko. Že tady tohle to chci srovnat a pošlu je teď semka. Ať to tu srovnají. Tak a já bych potom tady mohl udělat právě tu krakovací jednotku, takže buď si ji tady najdu dole, můžu tady, že jo, a krakovací jednotka by podle mě měla být tady. Jo, vidíte, že přijímá vlastně kyslík a ten plyn. Ještě se můžeme podívat, jak získáme kyslík, ať si to ukážeme. Takže kyslík využití ne, ale tady mě zajímá produkce. Je oddělovač vzduchu, kde já získám kyslík a dusík. Budu získávat dusík, co tedy s dusíkem. Vidíte, že dusík můžeme vlastně jednoduše pak jenom pouštět do vzduchu, nespůsobuje žádné znečištění. A nebo ho pak tady můžeme využívat na amoniak s vodíkem, ale zatím nemám chemický závod. Takže já počkám, myslím, až mi to dají srovnaj, to by nemělo trvat tak dlouho. A potom bych tady postavil tu krakovací jednotku. Ona je poměrně velká, já si ji dám aktuálně sem. Tady je důležité říct, že aktuálně to stavím, abych tady měl využití, časem to potom určitě předělám, přestavím. Takže semka bych dal krakovací jednotku. Ona je sice poměrně drahá, 100 žlutých dílů, ale to není až takovej problém. No a k tomu bych určitě dal právě to oddělovač vzduchu, ten máme tady, který stojí dalších 100 žlutých dílů. A ten oddělovač vzduchu já bych umístil klidně tak hned vedle toho. Tak a taky ho můžu rychle dodělat. Čerpací stanice nemá palivo. Jaká čerpací stanice nemá palivo? A proč tahle čerpací stanice nemá palivo? Tady je paliva dost. Takže tady to ještě můžeme udělat i takhle. Tak. Jedno vozidlo. Paliva mám dost, paliva mám skoro 1000, takže... Ale nemám údržbu, jak to, že zase nemáme tu údržbu? Měď. Proč stojí měď? Tý mám dost. Tak proč se nikdo nevozí? Tak, haha. Sranda. Tak jo, takže já teď budu muset tedy začít vozit měď. A nebo udělat dopravník, to by bylo možná nejjednodušší a tím pádem. Jo, takže já udělám dopravník tady na tu měď. Zastavím hru. A udělám tady dopravník na měď.
To znamená, odsuď půjdu po zemi, tam dám přejezd. Tak, tady půjdu potom nahoru. A to udělám takhle. Tak. Ne. Takhle. Tak. Tady odsuď. Takhle. A měď já potřebuju... Jo, měď já potřebuju až tady nakonec. Tak ještě jeden. Tam zmátl, jak mi tam končí ty ostatní. Takže tady to spojíme až sem. Tady otočíme směr a můžu to tam připojit taky, plochý pás. Tak a stáhneme tu měď, já vlastně potřebuji sem potom. Takže to znamená dolů, dolů já jdu vždycky, takže to znamená, že to bude odsud a dolů jdu vždycky z pravý strany. Takže tady to bude takhle. A ze zhora je to vlastně i se zatáčkou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sedmá kostka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takhle. Tak a tady vlastně jdu až semka. Tak ono vždycky v tom směru, ve kterém to tahám, tak v tom se pak vlastně orientuje ten pás. Takže já když to, tak ho musím pak také otočit. Super, plochý pás. Spojit. A teď tady odsud já připojím. A tam bych to tahnul kam, kde to tam padá. Tady někde zatím hned. Takhle, a ať to mám stejný, tak to je tady odsud. Jak neplatné připojení? A tak to budu mít, nechci to mít posunutý, chci to mít stejný. Takže tohle to smažem ještě. To znamená... Semka ještě, tak a odsud. To smažem. Ne, jsem moc blízko. To nevadí. Umažu tady ten jeden kousek. Tak a odsud plochý pás tedy s shiftem přetáhnu na druhou stranu. Tak a tady k... To udělám tady. Nevím, proč to tam mám posunutý? Jak neplatné připojení? To plochý pás, je to plochý pás. Proč mi to tu píše neplatné připojení? Blbě. Tady to jde. Tady to jde. Tady už to pak nejde. A to udělám odsud, no. Tak jo, takže tohle si to dokončíme. Pustíme hru. Tak.
Tak a ještě tady potřebu postavit přejezd pro auta. Aby tady mohli přejíždět. Tak a ještě tohle to chce dokončit, tohle to chce dokončit, tohle to musíme dokončit, tak. A tohle to musíme dokončit. A tady ještě dotáhnout ten dopravník až sem. Tak jo, takže já teď budu muset získávat údržbu, to znamená hlavně potřebu, aby mi sem dojela ta měď, už jede. Už se někde šine, jo, tady už měď tedy jede, takže v tu chvíli bych měl potom tady zase dál v pohodě vyrábět, protože mi sem přijede měď až vlastně do té výroby elektroniky. No a já bych nyní mohl ukázat právě to, co jsem říkal před chvilkou, to znamená ukázat, jak třeba získat nějaký ten blueprint, jak získat nějaké návrhy od jiných hráčů. Takže když se na to podíváme, můžete si najít stránku captains-heaven.org a tady je velké množství různých, nebo velké množství, no jsou tu prostě různé návrhy, které mají vždycky nějaké hodnocení. Tady vlevo nahoře si můžete řadit buď podle poslední, nebo podle hodnocení, nebo podle jakoby zobrazení. Tady pak máme zase nějaké další popisek a tak dále. A tady můžete hledat, takže cokoliv, jo, tak já budu chtít třeba nějakou rafinérku, tak si také můžu vybrat. Když se podívám tedy na ty, co jsou nejlépe hodnocení, tady máme třeba depo údržby, nějaké základní na údržbu, máme tu většinou potom nějaký popisek, můžeme si zobrazit fotku, takže tady vidím, že jsou nějaký tři sklady, pokud to dobře vidím, měď, železo, guma, tady nejspíš bude dotyčný vyrábět elektroniku a mechanické součástky a rovnou to půjde vlastně do téhle z té budovy na údržbu. Můžu klidně něco takového tam postavit, abychom si to ukázali. Tady dám kopírovat, OK. No a v tuhle tu chvíli se můžeme vrátit do hry, takže vrátíme se do hry. Tady dole dáme buď F4, nebo dáme plány. Dáme tady přidat nový plán, nebo můžu udělat složku. Složku můžu pojmenovat stažené. I tohle je stažený, to jsem jenom zkoušel, jak to funguje, jak to vypadá. Takže můžu si tady dát vlastně přidat nový plán. No a semka vložím vlastně to, co jsem si tam dal kopírovat. Zavřít a plán máme vložený. Vidíme tady, co všechno ten plán potřebuje. Jsou to tři sklady, dvě montovny, jedna budova vlastně na tu údržbu. A teď, když to budu chtít postavit, umístit současný plán do světa a takhle přesně to tady můžu vlastně postavit. Jo, takže tohle je varianta, jak, nebo tohle je jenom taková rychlá, krátká ukázka, jak ty blueprinty využívat. Víte, jsou tam i dopravníky, všechno, takže já teď vlastně bych klidně tady vedle toho mohl tohle postavit, nahnat do toho zase to dřevo, nahnat do toho měď, vozit tam železo, nebo dřevo ne, vlastně gumu, měď a železo a měl bych potom získávat tohle, to jde vlastně přes železo, a tohle to měď guma a měl bych tím zachránit tu údržbu. Takže tolik jenom k tomu, jak tohle to lze využívat. No samozřejmě vidíte, že u mě velký problém aktuálně v tom, že se mi začíná všechno rozbíjet, takže já budu muset opravdu tady máknout a vyřešit tu údržbu. Teď to bude o tom počkat, až tam tady doputuje měď. A jakmile tam doputuje měď, tak tady začít zase s tou výrobou. Tady tohle bych aktuálně vylepšil, protože na to mám prostředky, tak bych vylepšil tuhle tu montovnu na tu elektronickou, to znamená vyšší úroveň, aby vyráběli více. Gumu mám, gumu bych měl mít, mám 283, to by potom mohl být další směr, abych vlastně tady ty montovny, ideálně, aby se tady právě už nestalo to, co se mi stalo teď, že se mi tam zastavila nějaká ta výroba, protože to tam nenaváželi, protože byly auta vlastně zaneprázdněná, tady hlavně zejména v tuhle chvíli rozvozem uhlí. A zase uhlí potřebuju na to,
aby se mi nerozbil nebo nezastavila elektrárna, tím by se mi to stejně zastavilo celý. Takže z toho důvodu tady pro mě jsou ty dopravníky lepší. Já to zkusím vyřešit, ono zkusit vyřešit znamená, že jenom počkám, než tam dojede měď a než začnou vyrábět. Já s tím nic jiného aktuálně neudělám a dělat nebudu. Ode mě je to tedy všechno, mějte se pěkně a já se na kanále Krejcák u další epizody budu těšit zase naslyšenou. Tak ahoj. Ještě na závěr jenom taková vsuvka. Vidíte, že ve chvíli, kdy opravdu měď doputovala po tom dopravníku až do těch montoven, tak údržba už zase vystřelila na 93%, protože aktuálně vyrábím 960 bodů údržby za tu jednotku 60 a spotřeba je nějakých maximálně 340, tady píšou, to znamená, že jsem úplně v pohodě, mám dostatečnou údržbu. Takže tady jediný, co vlastně bylo třeba, bylo chvilku počkat, než ta měď sem doputuje. No a v tuhle chvíli tady mám tři plné dopravníkové pásy, dřevo, cihly, měď a potřebuji sem dostat tedy ještě železo a případně gumu na tyhle elektronické součástky, ale to zase někdy příště, takže teď už opravdu všechno, mějte se a ahoj. Děkuji všem za shlédnutí mého videa, děkuji vám za komentáře, lajky, sdílení, jmenovitě potom děkuji všem členům kategorie Krejcárek Senior, Farsim 17, Barry, Otakar, Frankenberger, Tankastik 777, Farmář Lukáš a Pavel Černil. Díky.